Česká republika se stává sice zelenou nějakou zemí v rámci covidu, ale to znamená zatím jenom volný vstup do Chorvatska. Do Itálie to stále chce ještě antigenní testy, takže tady se necháme odebrat a vzhůru na Sardinii. První noc strávíme na štelplacu u Gardy, kde už jsme jednou byli, což bude 620 km odsud a zbytek asi 300 něco kiláků už do Livorna. Negativní. Jdeme. Kousek za Bolzánem, natankovali jsme a už nám zbývá 130 kiláků ke Gardě. Původně jsem myslel, že tam dojedeme v 9 večer, ale možná se stihneme vykoupat. Jde to krásně. Tak a jsme dorazili do cíle prvního dne a to je tady ten štelplac u městečka Cola, který je kousíček od Gardy a my jsme tady už jednou spali na cestě z dovolený a zjistili jsme, že vedle je krásný termální bazén. No a teďka ho jdeme zkoušet. Teďka je asi venku 32 stupňů, takže se jdeme trošku ohřát. Jsou tam bazény od 33 do 38 stupňů. Tak za 2 hodiny se zavírá, nebo za 2,5 hodiny se zavírá. A samozřejmě zaplatit tady 100 euro za vstup na 2 hodky, ano, je to trošku jako bizar, ale zase tady už někdo není, takže to budeme mít pro sebe jako private bath. Kam se hrabe Maďarsko? Co, Berti, jak to hodnotíš? Jak to hodnotíš tady ty? Hlavně. Oh, relax. Na vodě. Voda na náší. A teďka gejzir, já to nestíhám všechno natáčet tohleto. Tyjo, tady je mu krucí písek. Tak tady to je absolutně šílený zážitek, my jsme to brali jenom takový transitní den a že z toho vytřískáme tolik, tak to je neuvěřitelný. Vlastně to, že jsme sem šli večer na západ slunce a na tmu, to bylo asi to nejlepší, co mohlo být. Mají to do 11, takže... Uah!
dostali kola, jsou hned vedle Lazise. Jak se čte Lazise? Lazis? Lazise. Lazise, to zní italský. A asi 3 kilometry, tak si teda dáme oběd a koupačku. Tak co, kde jsme? Garda. Ale tak, neodpovídáme jednou větou, jedním slovem. Na gardě. Dobrá práce. Máš? Kinder Bueno. Ne, to je dobrá taky. Jako máš? Stáciu, ještě ji vrátím. Kabina 100. Tati, víš, co je tohle, že?